To už vás bude bolet celý život. Madam, ale pokud by mě ta ruka byla hodně dlouho po té třetí dávce, co by to znamenalo? Zvazku! A co kdyby náhodou? Tak kam ti mám asi ty utíky? Nepřejde. Nepřejde to prostě. Nepřejde. Prostě se s tím neučte šít. Thank you.
No, to je k tomu, no. Stejně vás to nepřijde. A není to pravda? Tak si vytnou televizi. Já nedělej, když si to v posledním tažení. Tak když se... Nechci, přejde. Nepřejde. Přejde. Mač. Co pak tohle někdy přešlo? Jo. Tak mě to nepřejde. Nepřejde, mě ne. Jako mi nekonečně přijde jako ta spodní část.